nějaký wellness trénink s Bayerem? No to mě teďka taky hodně lidí psalo, protože jsem to asi dal na sociální sítě a jak jsem trošku v těch sociálních sítích caveman, tak jak to nesleduju, tak mě lidi psali, že on dělá nějaký videa s bezdomovcema nebo něco takového. To jsem vůbec nevěděl, takže na to se musím podívat. To, že ten člověk je čistý blázen, to jsem pochopil už na prvním setkání, ale za mě v dobrým doba slova smyslu, protože říkal, že je vlastně vícemistr světa v kulturistice, což mě překvapilo, protože ty pumpičky jsou většinou hodně zakyselený, ale je vidět, že je zvyklý trénovat, protože v gymu se kousnul a makal. Měl celkem dobrý výkony na airbiku. Na airbiku udělal 88 kalorií, když jsem měl závod proti Attilu Vegovi, tak Attila Veg udělal 92 kalorií. Jo? Takže když si tak vemem, že v podstatě pumpička ujela jenom o 4 kalorie míň než jeden z nejlepších, nebo momentálně nejlepší československý fighter, protože mě porazil, tak jsem možná řekl blbost, ne, momentálně nejlepší československý fighter díky svým výkonům je Jirka Rins a Procházka, ale víte, jak to myslím, zápase století vyhrál Attila. Ale ten udělal 92 kalorií a tenhle ten frajer udělal 88, takže se kousnul a co se týče tréninku, to není špatný, ale říkám, já ho vůbec neznám, nevím, nesleduju videa s bezdomovcema a možná se za domácí úkol večer na nějaký videa s bezdomovcema podívám. Čím kratší to děláš, tím méně dojedeš. Tedy když běžíš, že děláš krátký kroky. Tak to nebylo špatný. Ještě jednou jsem udělal. Ještě co? Jednou. Ještě jednou co? Na opravu. Je na opravu. Já se dám. A na pět čoč. Tak to bylo vynikající. Můžeš ještě jednou se projevovat takovou pro moji ženu Aleška. Bude to věc. Ona má děkovačku na svém kanále 5000. Jenom ona poděkuje a třeba řekne, že své. Takže je úplně ostro, to může být vůbec. Můžeš to natočit? Jo. Tak prosím tě, ven telefon Anži. Anži, dej mu telefon Alešovi. Jo, pardon. Takže to mají, víte, vole? Co? Je. Tady se smál. Je, teda já mám vrchol věci, když si byste světa. Na to rád, že se můžete sít. Ale máš dobrou fízu, jako. Na to, že zvedáš šinky, tak fíza není špatná. To ty kulturisti je tyhle mi odpadávají jako rychle, ne? Dobrý to bylo. Nejhorší bylo tohle, ale to se dalo čekat. I na kolo bylo super. Kolo se ještě jako lepší téma. Vole, ty vole, ono je pár, jako jo. Ty vole, ty jsi vyřízený. Tak je ti už ani co tak. To by jsem se jenom včera ostříval. Jo? Já jsem vlastně jsem tam. Pak, vydal se sami. Tady je karantina, to je karantina. Normálně je to super, nebo já to točím a žena poděkuje svým dám, ale tam nebudu. Pojď Anži. Pojď. Já nebudu. Jo. A poděkuji, že řekneš to svoje, něco. Tak, tak si to. Vazla si, kde to je. Ahoj lidičky, všem chci poděkovat za sledování mého kanálu. Jsem z toho úplně nervní. A poděkovat. Poděkovat, pořádně. Sledující jsou velice důležitý, to je to nejvíc, pro co to děláme, pro naše fanoušky, pro naše sledující, kteří samozřejmě vědí, že on běžel první. Yes. Děkuji. Já jsem z toho nervní, já jsem věděl, co mám říct. Tak jo, pak pokračujte, jim moc. To ještě bude cvičit? Ne, máme o toho. A to jsi skoupil, ne? Ok, Anži. A ty jsi skoupil, jak bylo se, jo? Jo, no, to bylo musí nějaký. To je to nějaký tejško, nebo něco mít dohod? Já jsem říkal. Jo. Skok natočil ještě. Tak mám já. Počkej, já to vemu tady na ten. Jo, to běží. To je dobrý. Jo, asi. Necháme žít asi, ne? Takhle. Bo to vám zítra do ruky. Živy jsou potřeba, a když se dostáváš zdar, tak bych chtěl lepší. Vyšlo. Nutrition shop.
strašně se ženou. Prosím, a ten, a už jde domů, opravdu. Polož to ještě schodilo. Na poslední fotku, kámo, a na samém nechám běžit. Běžíme. Ty mě asi neznáš. Nejlepší kuchař běž na planetě. Ne, na ovoj jsem tě. Ty nejlepší kuchař na planetě. Ty vole, to bude pro scénu, já jsem nevěděl. Jo, to jsem nevěděl. Zikola. Zikola, ne? Servíval jsem jen protein. Počkej, protože jsem neopral. Tak, super, dobrá. Já jdu na tu knížku z Odry, to? Když se s tobou přebíjíš. Já si myslím, já akorát mám důle, když musím najít. Jo, chceš na pojbojí se na to? Mě se na těho spíš, už ale takový. Tak, ty jsi zdál, kámo, ty jsi zdál, ty jsi zdál, no máš, že se divím, že žijíš. A Karlos úplně vnitej si kořen, úplně neuvěřitelný. Pohoda. Hoď si tady ještě něco do svého vlogu. No, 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 no. Žena si udělá trošku takový krátký vlog, má to i poděkování za 5000 odběratelů. No, to se to. A bude to na Instagramu, Karin. To. Já teda můžu říct, že Angie Bejrova. Všichni víme, že si dáme proteiny. Jo? Z Nutrition Shopu. Jo, to je víc, kámo. Můžeš si dělat tam, že jaký bok ještě? Lidičky, bylo to úplně super člověk. Ne, vůbec. Já jsem se sám. Jenom to. Třeba. Pak mám rád. Už si to. Já mám to nechci dělat. Tak já vyzkoušet, ne? Jak se to dělá? To ruce nahoru dolů, ne? Jo, aha. Tak se to dělá. Aha. Co? Jo, jenom chvilinku. A tak on si myslím, že Karlo se v pohodě. Nedal jsem si granát, když jsem granát, tak jsem lepší. Co prosím, dějte. To na to. Můžu říct, že dneska takový den, tyjo. Hele, a udělal jsem skoro... To jsou jeho boty. Hele, skoro jsem udělal stejně jako vek. Jo? Jako vek. Vegu. Takže asi víš, ne? Že si jste udělal budoucí challenge. Chceš ty? Já jsem s ním velký červený. Jo, na tuce, jak jsi červený. Závěnoc. Jo, dobrý seš. Was. Pardon? 43, jare. I'll be down. No, jsem tak marný. To je hrozný. Tak počkej, já dám stupink a vezmu si na sebe trenclos. Myslíš, že koneč? Bylo to masaker? Takhle, já kdybych věděl, teď se přiznám, jo. Kdybych věděl, že tady to bude poslední kolo. Tak bych to ještě neřád chvít tady to, ty běžky. A já si myslím, že dáš nějaký pola. To jsem já, to jsem já. Tady je nejhorší ale prostě. To může říct každý, že? Ne, ale je to jako zápas, že nevíš, že to budeš jedno kolo. Tak kdybych věděl, že to je poslední kolo, tak bych si řekl, buď to dám, nebo takzvaně KO, Míša. Takže to stalo, KO? Ale říkám, můžu říct, že říkám, že jsi dobrý. Díky. Jsi mladší jako on? Ne. Ty mají 33. Já, to je vlastně. Jako ty, děsleně. Jako ty, takže ještě dostaneme knížku. Jo. Tak z toho teda udělám pár dílosů, ať vás to zajímá, jak teda tento dal nebo nedal. Tak, nožičky. Vidíte, to moje krásná žena, jak se vystará. Hele. Krokodýl. Jo, ukažte tam na tohle, ukažte sem ještě. Ty jsi. Ale jsem překvapený, že se o něj si děláš naturální kulturistiku. Jo, jo, jo. Tak ty kulturisti se taky jsou jako mnohem rychlejš, no, ale... Asi vidíš, že jsi zvyklý trénovat, ty vidíš, že jsi zvyklý makat, se kousnout. Ale já mám taky doma fitko, mám podskopený barák a mám plně vybavený fitko. No, plně vybavený. Ale jakoby spíš to mám, že fitko. No, to mám, jasně, no. Fitko. Já jsem se teda těšila na zvířátka, jo? Jo. Máme taky hodně, máme prasátko, papoušky, pejsky. Já jsem třeba v Indii, v Cernuní. Tam se to vyhrá teda. No, no, no. To jsou kategorie vlastně veterány, 40-50. Tak, vonštičky. Jinak je to zajímavý, kámo, že první z jistího závody, třeba Indie, Austrálie, tak prvního kohobrona do kterého vklu jsem já. Tak pojď. Vždycky ten, co dopadá, že je první. Ale to tě jako udělá dobře, protože si řekneš to dopadnu určitě třeba do 30. místa, protože víš, nevezmu si nějakýho, který bude desátý. Jasně. A nic lepší, to je asi na chvíli, kde mě znáš. Jakhle kutrysa. Právě proto to je dobrý. To je jako, já když bych byl v objemu, to tak tady chcípnu dělat. Nevím, jestli zvyklý trénovat, nevím, jestli zvyklý trénovat. Ale vlastně cvičím každý ráno po práci, takže přijdu z noční, mám takový rituál, budu cvičit. A pak si chcela nějaké roky, třeba se tam běhám. Jo, tak to je zase dobrý. A jsem zase jako i furt to se zase budu držít ta hmota, ne? Když chodí běhat potom.
Už se to zvykne. Už se to zvykne. Už se to zvykne, takže tam prostě mají hodně, hodně proteinů. Ale spíše do tuky, sacharidů je málo. A spíš jsem jakoby na tukový dietě, když to řeknu. Jo, jo, jo. No, takže prostě jdu všechno. Jako kešu, říšky, avokádo. No, jenom tučný, prostě mlíko, tvarohy, sejry, jogurty. To bude zakrátit tři prdele, ale. Jo, jasně, ale no. Když si třeba vezmeš jakoby tučný sejry, mlíko, tvarohy, tak tam sacharidů není, že jo. Ale je tam. Bojím, že sacharidů víc, než udělám za týden. Tvarohu, kámo. Co tvaroh, tam je asi 6 gramů sacharidů. A to je hodně. No tak ty vole, na, to máš 12... Tak já ty zběr, taky musím nám jít roku žil. To máš dajde 2 rok 15 gramů, ty vole. Já třeba nevím. Když máš 60 na den, tak to je hodně, vole. Já třeba 200. Jo, 200. 200, tak to není dieta, ty vole. Dvě, no, takže se. No, v těch slovánu třeba v tom případě. No máš? Ty jo, tak počkej. Ty jo. Musíme se stavit. Takže obrovský díky, kámo. Děkuji. Ale frajer. Se omlouváme za včerejšek. Ne, pohodě. Já jsem usnul karavanu, kámo. To může žena. Protože to mělo být potvrzeno a přišla i potvrzovat si jako by ta SMS, víš? Já jsem ji psala. No mě to potvrdili. Mě to tak právě vám bez Tak jo, tak moc děkuji, budeme opravovat. Prosím, díky. Krásný. Je tady. Fakt jsem byla překvapený z toho videa. Že se nejvyšší posta pro mě. Že se odvážíš po dvou minutách. Jo, jak jsi viděl, jo, hnedka. Máš nejvyšší žitovku? Mám, mám tady. Tady ve mně, když se nám točíme ten podbu, vadí to. Ty vole. Já vás vadí, když takové nahážeme. A to ještě věřím, že když se dívám. Jo, tě já natáčím. Já tady někde sleduju. Tam, kde bude trénink, kde jdeš. To je prostě neuvěřitelná hlava na sekulení fíza. A neuvěřitelná. Jo, tak to nejsem kouzlo, ale to by to vědět taky, že jo, ale prostě šetřil, že vždycky... No já jsem nevěděl, jestli ještě nebylo nějak. Poslední chcení, teď já jsem nevěděl, kde na konci měl být protože já nevěděl, že nevěděl. Jdu mladej, to vám taky čekám. Dobrej. No to vynikající. Bylo to vynikající, akorát seš unavrej. Ty jo. Dělá, dělá. Ale tady mám, dělá. Co? Ale tady mám. Ty jo, to fakt to vypadá zajímavé, tak máš samý rodičky. Ale máš na lidi vzadu? Ještě. Když jsem úplně vzadu, jsem pozdě opravdu. Já jsem myslel, že to je roky. Jo, to jo. Já stejnýho. Ale. Nula. Počkej, mám to tlík, můžu jít? Poty, jo, dobrý. A jdem. Ježiši. Je to jo, no, to jsi zdal. To těch rybiček, ty. Ne, ale on to poznal, že je třeba. Prostě poslední, víš? Ježiš. Ale je vidět, že to, že i uznal on sám, jako to jsi dobrý. To si myslím, že to je vynikající. No, vlastně. Máš ještě to v konži? Jo, mám všechno. Po, ty, u toho. Jo. Tady dáš udržování, bazénku. Ty brďo. To jo. Taková malá kočička. Ty jo. Jdina si musí pohladit, to bude muset. Musí to pohladit, jenom. Anži, pojď. Anži, počkej, já jdu radši to. Anži, pojď, chci to pohladit. Počkej, to ty, další. Už je telefon, Anži. To asi není kočička, jak máš doma asi, ne? Takovou kočičku ještě nemáme, víš? No. Máme 4 kočky, ale ne takovou. Kočando! Kočando, to se... Kočí! Ježiš, to je... Kočí, jaký? Ty bude dostávat jíst. Jasný, to je zajímavý. Ček, hele, dívej! Co by tam? Ty máš taky míček? No, ty já musím jít dál radši. Hele,
Je krásavě, to je krásavě. Ahoj Elzo. Je. Tak to je mi. Ty jo, to bych chtěla. Ty jo. Elzo. To musíš říct Alešovi. Elzo. To ještě nemáte. Elzo. Jo, celou dobu. Dobrý. Že já půjdu, musím jít dál. No, abys nebyl taky to, no. No jo, taky jsi na kameře. Tak. Ty jo. Anži se zamilovala. Ale co nemáš a co mám já, je domácí prase. No fakt, já mám. Já mám na léče, veče. Tohle to ne? Je to tady jako Meissner. Vždycky taky dáváš syrový? Azo. Nebojíš se nás? Neboj, pojď Azo. Na dobrčí, ne? Azo. Pojď, Azo. Azina. Aha. A možná rušíme, nemáme jít pryč? A pesek taky, papa, syrový? Tak asi ne. Naš taky, no, ale teď nějak moc nechci. A to je zajímavé, že takhle, když šaháš, že ona nic neudělá, že jo? Mm-hmm. Já bych tam na to nešahal, no. Tak očička, viď? No, taková malinká, no. Ty jo. A to je taky, jak se jí naučíš, že jo? Když tam stáhám furt takhle od malička, tak... No, taky jako... Až to budu dělat velkým upsovi, tak i strany. To teprve bude frážet. No, taky snažíme se být jako... Já mám rodinka. Do práce žovej lefty, ale nemám no. Rodkrát. Ten jí, podívej, jak krásně. Tak jsme vidí, co má ruce. Já zino, pojď to sežrat, ty vole. No, tak ona až bude mít chuť, tak se nenajdu. Tak jo, děkujem. Půjčeme to. Pošli pusnu. Jdeme, to je napravujem. Já jsem si říkal, Carlos, nedělní oběd, že nás vezmeš. Nedržíš nedělní oběd? No, my taky ne. Jsem dětě, takže. Jo? No jíma. Kolik jdeš, tak tady jdu? 100. Kolik? Mhm, mhm. No, čtyřikrát trénink. Teď jdu mám volno, ale tak to jenom čtyřikrát. Čtyřikrát denně? Mhm, dvakrát kardio, dvakrát trénink. A 100 se tady jdu? Mhm. Z čeho žiješ? Ty mi ještě 16 kilo, 17 kilo, ty mi chybí. To? Takže máš kolik? 101. Čili jo. Tak to je takzvaně teplo. Ale já bych se to dal bych vám ruku, asi můžu jako pasat. Já to mám sakary, ale jste úplně co jiný. Děkujeme. Prosím, díky. Půjdu loket? Čau. Díky. Čau. Dobrý to bylo. Mějte se. Čau. Nemůžu. Ty jo, ty jsi častý, jsi špinavej. Čau. Nešli. Tak i osobe, myslím, že to bylo obrovsky zajímavý. Carlos obrovsky přátelský. Jo, dobrý člověk. Až myslím, že v neděli tady vlastně poledně, polednost, jo. Více mě jakoby otravuješ, ale co? Bylo dosaženo maximální doby nahrávání, takže už tady nahráváme hodinu. A myslím, že to stojí za to, ne? Toto je neuvěřitelný zážitek. Jo, ročinka. Ještě ukážeme ročinka. Jo, jasně. Ročinečka. Vylezeš sám, ale pomalý, tak mě zaštíníš, no. Anži, pojď do triku. Jo, ty jsi jel jak Fredka normálně. Jo, tak jak je. Já si myslím, že umřeš. Vyla knižka. Tady, pro samý. Jo? Jo, jo, sledujte. Ty, taky jsem si mohl říct, aby mi zanapsal psychopatovi, sakra. No jo, to je jedno. Tak dobře jsem tady ještě. Ne, to už je jedno. Ale viděli jste, že mi opravdu dal, divaj. A bylo to super, můžu říct. Opravdu. Jo.
Lidi, jak já nečtu a nemám rád číst, tak normálně toto si přečtu. Cože? Kecáš. No ale ne, počkej, neřekl jsem jako, že najednou. Jo, takhle. Tak to za nějakou dobu třeba. Tak za rok, za dva. Výhodově, ale ne, fakt. Tak, bylo se, můžu říct, že ten napalm, samozřejmě z nutriční čupu je vynikajícně. Tak ono mě poslala jakoby Verunka Valčíková, ale je to z nutriční čupu. Ono to objednává z nutriční čupu, takže fakt jako vec peckovně. A teď jsem jakoby rozjetej, kámo. Já jsem ještě jakoby rozjetej z toho. Sleduj mi, jo? Se ti divím. Já jdu teďka taky běžet. Počkej, tak sleduj mi. Podrž to. Dobrý, držím. Hele. Já to otočím. Normálně jsem úplně jako teď. Já můžu ještě prostě jet. Běžíš, jo? Ne. Tak ještě. Tam je proběhni kolem toho. Jo. Ježiš. Jsi bláze. Ne, fakt to je sejtit, fakt to je sejtit. A taky samozřejmě trošku mám fízu, ne? Jo. Pipocové, doufám, že můj Alešek, až se narodí a uvidí svého to A to A tu, ve 40, téměř 4 letech, že řekne, tati se zbalíme. Ne, tak špatné. Jakž tak? Tak, my se zbalíme. Lásko, moje, kde je? Schovaná. Kde je? Nejde za autem. Já potřebuji. Co? My se jdeme valiti a dáme si samozřejmě protein. To je můj protein. Uno, dvě, tři možná. Tak jsem začal tím přemýšlet, ale proč jsem čelil do kamery, ty ale... Co? Tak už to nedám? Fakt jsem si myslel, že umřeš. Fakt jsem si myslel, že je hotovo. Ukážu vám takzvaně nařáklý zlepšovák, sleduj to. Jo. Že jsi neviděl. Ale jestli můžu ještě něco říct. No. Četla jsem na internetu, se že... Včera jsem z toho pila, protože to smrdilo. Poslouchej. To nesmrdí. Andi. Že některý, kdo byl na tréninku u Carlose, tak říkali, že to bylo strašně málo, že se nestihli ani zahřát a takový. No tak já nevím, ale myslím, že jsem se stihl zahřát, ne? To, no, asi nevím. To byly 4 kola a tam to takové. Já můžu říct, že jsem koukal do kamery a myslel jsem, že jako, že konec. Dál bys to myslíš jako třeba... Ne, já jsem se bál toho, že řekne, že mám něco vyzkoušet. Ty se tam směješ? Směju se, no. Ne, jakože on řekl třeba, že bych řekl, pojď si to taky zkusit. No ty, no vůbec, to bych nedělal. Dál bys to? Ne, ne. Fakt ne, opravdu. Asi bych se musel vymluvit třeba, že to úplně, úplně to řeknu jakoby real, jo. No. Ale auto je. Z těch všech cvikosů, samozřejmě pás, jako ten jsem jel. Ale ostatní to kolo jsem nejel. To byl obrovský zátěž, jakože jedeš rukama, ramenama, ale i nohama. To kolo, jo. Potom to nahoru to lezení, to samý, vlastně jdeš ruce, nohy, je to vlastně furt celý tělo. Běžky, to samý, furt celý tělo. Co jsem to ještě dělal? Jo, a to veslo? Zase, vlastně tam jdeš hodně záda, nohy, dal to, ale dal to, prostě. Břicho, tam to prostě jde v kompletu, jo. Já si myslím, že to nedáš už jako. Fakt, opravdu si myslím, že už. Takhle. Já si myslím, že mi ještě hodí jedno kolo, víš. Jo, tak to je zbál, jo. Takže říkám, rád. musím to prostě vydržet, takže ještě malinko se si. Malinko si uberu plyn, jsem si říkal. No, ty vole. Tak, kdo napíše? Nebo z A. Jo, že chce víno. Tak jedem. Ne, tepláky. Yes, of course. A my se přemístujeme do Dřenicos. Bonus na závěros. Nevím, jestli bude úplně závěros. Roky mu se nechce. Čau, Roky. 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 O děti, to mu se nechce, Ročinkovi, jo. Tak, musíme dát do autíčka, honem. Jo. Malinký, no. Kusanec, už to je kusanec. Jo. Tak a můžeme zjistit, že jsem se choval, můžeme říct, že no, na standardně. Mhm. Ano. Pardon. Ani jsem nevytáhl plachtu. Jo. By se nehodilo. Takže Carlos jde teď za náma na Trnavos, já ho teda vezmu do MyFitka, no a dám mu něco trošičku jiného. Ale on je i kulturista, takže myslím si, že tam nebude nic, či bych ho překvapil. Veď? Asi jo, možná jo. Otužování taky tomu nemůžu dát. A ten splav? Krát 10 všechno. Počkej, a splav? Jako kdybychom... Ale tam nevleze. Kdybychom ho spustili na laně. Ty jo. To by nedal, ne? Jo. A my to dáme. Příští sobotu musíme udělat. Maximálně nám zbyde lano. To musíme udělat. Ale má toho fakt mega hodně i při tom trénovosti, já jsem si všim, když jsem třeba na něj kouknul, že tam prostě furt jede. Ta mediální tlak na něj je obrovský. Jako.
co prostě musí zařídit, jo. Teď on trénuje 4x denně, chápeš to? No. On je 2x kardio a prostě já nevím co další, sparingy a fitko a něco všechno, prostě 4x denně. Takže teď třeba jede, já nevím, jestli další trénovost nebo... Jako ten tlak mediální si myslím, že úplně každý jako nedá. Takhle by to nedal. Hmm? Takhle víš, jak jsi... Vem si někam přijdeš a jako ten střem pozornosti, fotose, každý třeba se pozdravit, nebo nevím. Myslím si, že to je... Bavilo by tě to vůbec takhle třeba, Reno? Až takhle jako bejt, víš? Takováhle to nedal. Doleva, nevím kde. Ještě dolů. Až takováhle, víš, jakoby megastar. Ale když si kam přijdeš, tak prostě jsi středem pozornosti, no, obrovským, jo, takže... Jestli můžu říct, prostě, tak už tě pak jde do jiný situaci sere, no, tak... No, záleží právě, jo. Myslím, že... Takhle, hele, já třeba... Já mu to dávám, no. Dám ti příklad, jo, dám ti příklad. Nejtopovější kulturista, který vlastně byl i za Československa, je kdo? Účastník mistr Olympie. Největší hvězda, pásky, největší hvězda, Angie, největší hvězda. Mám od něj pásek, věnoval mi pásek na cvičení. Ano. Jabon, Pavol Jablonický, a můžu říct, že on prostě byl to top star, ale neměl v sobě to showmanství, tu, jako aby se prodal, což Karos umí milion suprově, ale on byl hvězda obrovská, ale nedokázal to prodat. Kdyby měl vlastně tu image a vlastně ten mediální jako ten potenciál, byl by úplně někde jinde, byl by v Americe a tak dále, prostě v té době byl na top a teď abych nekecal, jestli dokonce se dostal možná i do finále Olympie, nebo byl jakoby hodně blízko, jo. Co znamená, že třeba první desítka Olympie, to jsou superstar. Jo, ale prostě nebyl to ten sobě toho showmanství, to prostě neměl. Jo. Takže můžeme zjistit, že prostě jsou třeba i zápasníci, ale nemají v sobě to, tak, jako aby se prodali. Vrlova, že prostě aby se prodali a něco, že dokáže jakoby svůj image. Ono jakoby image. I s tím žít, ono to taky není sranda, že jo, každý chodí po kolem baráku. No proto říkám, že na to každý není, asi, no. Každý na to není. Jo, já samozřejmě hraju, to víte, na psychopatickém kanále jsem psychopat, jinak jsem velice jakoby klidný, mírný, uzavřený a řekl bych zamlklý. Jo. Angie, řekni něco. Já ani nemusím říkat, když se směje, tak si vidí. Takže to znamená, že by se směješ, že... Že to není tak. A doma jsem takový, no jako že chodí... Zamlkne, jo, sedí v rohu. Tak jako že třeba... Takový jsem, ne. Ty už si to myslíš? Uťahlej. Když podívej, jsem tě i poslal a nechal jsem se ostříhat. To mi dalo. Ještě i oholit. Rok. To byla finta na mě fně. Rok. Nicméně my jedeme do, uvidíme, si tam ještě uděláme kousovku, a nebo to bude Uno Duo Tre. Ještě ne, vy jste spolu kolik? 8 let? 22. Jsem se netrefil. 22 let. Takhle od svatby, jinak jsme spolu... Kolik? No jo. 24? Okay, 22. 24, 25? 24. 2 roky před svatbou? No, necelý. Po dvou letech jste toho, jo? Toho práskli. No jo, jasný. Jo, Dunaj. Ty, já jsem si natočit to Dunaj. To není Dunaj. To je Dunaj. To je Dunaj, jo. A jasně, ty vole. Nepoznáš Dunaj? Co to je? Proč mi se tady tolik aut, protože jedu do Budapešti, kámo. Jo, hlavně pouští. Jo. Aha, Budapešť, víš, tak jsou hodně lidé. Dalších 9 kilometrů, pokračujte rovně po této silnici. Takže jsem to Dunaj, kámo. Kecáš, vole, to není Dunaj. A to co to jako je jinýho? Ty vole, možná, že jo. Kde jsme teda vůbec? To je Labe, ne? Tohle to. No. Fakt to bude asi možná Dunaj. Víš, co to je? Měchenice. Řeka Měchenice. Fakt? Yes. Takže takhle vypadá Měchenická řeka. Neboli river. Mě pak jako chvilkama napadlo, že jsem s ním mohl mluvit anglicky, kámo. Ale pak jsem si říkal, že jsem tak dobrý angličtinář, že mě třeba úplně nerozuměl. Ty máš krásně zdravou pokožku. Jo, jakou? Růžová. Tak, co nebudeme ukazovat ti, a zřejmě toto bude. Jo, protože pink pik, nemusíte vidět. Ti. Kde máme hrad? Kde je hrad, nebo 2023? Kde je ten hrad? Kde je hrad prezidentský? Kde je hrad prezidentský, nevíte, slečno? Já tam budu 2023, doufám, že budete voliti. Člověk je čistý blázen, to jsem pochopil už na prvním setkání. Hahahaha!